Ahoj, já tě vítám u nového farlogu, prvního farlogu v roce 2020. Bohužel nějakou dobu farlogy nebyly, bylo to i z toho důvodu, že byly Vánoce. Další důvod byl ještě, že jsem měl angínu a že jsem jaksi nebyl schopný něco natáčet. A vůbec se nebyl v práci, jako jsem mě dovolil, že jsem vám toho ani moc natočit nemohl. Co novýho, tak novej rok. Takže já jsem začal vyvážet týmku, co vede z Míčnice, vlastně když ženský mého tohle, jak tam všechno to teče, tak to je potřeba vyvozit. Tak jdem na to. Jelikož je rozmrzlo, ono ještě pár dní zadu teda bylo, ještě bylo pod nulou, tak to ještě šlo třeba na louku, ale teď už je nad nulou a akorát bych tam dělal kole, tak to zárožákem hezky házím takhle ze silnice. Pustím metal tlak. Tam je těch 550, 500, 40. A jeden pomalu, no, aby nám to vyšlo až na konec té louky. Musím se přiznat, že nebyla neděle, aby mi nikdo nenapsal, že kdy bude farlog a jestli bude farlog. Já se mi to na jednu stranu štvalo, že jsem nic natočený neměl, i když teda jeden vlog z lesa bych měl, ale ještě uvidím, jestli ho zveřejním, protože se mi to úplně nezdá, ale ještě uvidím, třeba ho zveřejním. Dával jsem na Instagram otázky, abyste se na něco zeptali, tak tam bylo vlastně, v jaké družství třeba děláš, jestli to je okroulička, kolik je a jak dlouho děláš v podniku, tak v podniku dělám 4 roky, myslím, jo, 4. Je mi 22. Nebo necelý 4 roky, tak. Dva šestnáct, takže a je 22, tak to budou 4 roky, no. Jako se máme fekal 8-kubíkovej. Takhle házím hezky tím zárožákem na tu louku. Asi nedělám žádný bahno, žádný kole, aspoň není žádný bordel po mně. Sliboval jsem vám nějaký videa z dílny, uvidíme, jestli co bude snad, jo. No, já tady na té dílně to moc neděláme, děláme spíš venku. Takže se uvidí. Napište mi do komentářů, jestli vám líbilo třeba i nějaký kratší vlogy, třeba 10 minut. Třeba z nějaký práce, jenom, která třeba není to i záživná, ale třeba 10 minut. Nebo do toho spojit třeba dvě nějaký různý práce, lidi 10 minut. Takže třeba by nebyly, nevím, třeba mi to přijde taky třeba k osvěžení kratší video, tedy ne každý má chuť koukat 20 minut, že jo, nebo 15 minut takový video. Jinak pokud vás třeba zajímá pohled kombajnéra, třeba jak to vypadá z pohledu kombajnéra, tak určitě nezapomeňte na kanáček Farming. A má tam sérii, myslím, že 5 dílů, 5 nebo 6 dílů služby s kombajnem, myslím. A tak se na to určitě bude, je to zajímavý a v jednom díle tam je i moje maličkost, takže určitě doporučuji zhlédnout. Krtek. Každý má svýho plišáka tady. Tady máme krtka, protože vždycky, když tady máme ovladač vlastně na to nahrnovač v odpadingru, když to spadne, jak to spadne na krtka, že spadne to do měka. Jak by řekl agronom, aspoň je to k něčemu, to tady je. Je prázdno. Tak zavřeme. Poučky. Přeřadíme na vyšší. Hrozně to utíká ten čas, před chvilkou jsme točili žně. Vlastně první farlogy, co byly a už je leden a teď se to za chvilku přelomí, bude únor a pomalu všichni začnou na tom poli bláznit, že jo, přihnojování a všechno. Všechno půjde od znova.
Dál mám pro vás ještě připravený nějaký videa, který se tenhle rok budou dělat. Prozradím to bude taky něco ohledně Farlogu. Tak doufám, že se vám to bude líbit. Já doufám, že to vyjde. Na 90% by to vyjít mělo. Ale zatím to nebudu nějak prozrazovat, abych pak nebyl, abyste vy nebyli zbytečně zklamaný nebo já. Abyste měli nějaké překvapení. Tak vrátíme se na družstvo, aby jsme naplnili další fegál. Jinak, už mám nový světla v masce, konečně nemám ty vyžloutlý, popraskaný, ale včera jsem tam namontoval nový, krásný. Takže se bude vidět aspoň. Takový povánoční dárek. Tak jsem vám vlastně, ani jsem vám vlastně nepoděkoval ohledně roku 2019, že? Já jsem možná děkoval na Instagramu, ale když se nesleduje Instagram, tak vám chci ještě jednou mě všem moc poděkovat za rok 2019. Za to, že jste mě vlastně podporovali, že jste sledovali videa, sdíleli, komentovali, zapojili jste se do té konverzace. Dávali různý tipy, jak to zlepšit. A doufám, že jsem vás bavil v tom roce, že se vám ta tvorba líbila. A doufám, že se vám bude tak stejně líbit i v roce 2020. A myslím si, že rok 2020 bude asi ten rok, ten nejlepší rok, co asi zatím byl. No, mám takový pocit, že tenhle rok prostě bude nejvíc. Sám se na to zvědav. Rozmrzá, už jim rozmrzá prostor, kačenám. Jsou chudá se tady hlavní terži, když tady chodí po silnici. No, nemají chvíli tam, kde nemají. Se tady začíná zelenat. Jsme opravili váhu, ještě není úplně hotová teda. Ale aspoň už ta fasáda je, ještě rezervu to vlastně není hotový, okapsa musí dát. Ale už více mě 80% už je hotovo. Jo, ty tam budeme oplechovávat sila, co tam máme. Takže ty tam to připravu, aby se to mohlo oplechovat. Je top. Jak je to u vás s krmení? Máte dost krmení? My zatím jo. Vodně už jsme tohle dobou vozili. Ale letos je to teda lepší. Mi napište do komentáře, jak to je u vás krmení. Jak to rozmrzlo, jak tady je hrozný mrdník, všude to pláhno. Kurník. No a ti zima, se z toho toho nezjevíme. Paparapapa, kurde, jsme tady padají, peníženka mě spadla. Kolik bych mi dal stranou, dár. Počkej, musím ještě trošku nahoru. Tam přesně. Mám tady tady bahno, jak to vypadá hrozně, ale... Tak, jak to hezky vletí vyschnak, je to dobrý. Vezmeme si rukavičky. Přehodíme na sání. Říkám, je tady mrdník. Ráno to ještě bylo docela umrzlý, ale teď už to je teda na prd. Tak, vypneme. Co tam je zapnutý? Kdyby se mi to promíchalo, tak teď to přehodím na sání. Vezmeme si hezky hladici, pojď sem. Čeličky říká, abych se nezasral akorát, ale tady to nejde.
tak vlastně vypadá ten zárožák, jo. To je to na tohle, když nechceš zasrat jakože rozrejt pole, tak když to můžeš z toho kraje, tak to je paráda tady vlastně. Tak, stíme. Šup. A pustíme. Dobré. Jeden stupeň a druhý. Jo, mám boty jak prase. Tak. Jo, konečně mám nový světýlka. Myslím, že vyberej ho mnohem hezčí než ty, co jí byly. To je vyžloutný. No, nechtěl bych tam spadnout. To vás, promíchávám to z toho důvodu, že vidíte tyhle usazeniny, tak aby se to hezky promíchalo a čerpadlo, aby to hezky nasálo do fekálu a bych to hezky taky vyhodil ven, aby no, tam většinou pak dole na dně je takový ten nános, co se prostě usadí a ta tryska, aspoň to, co tam je dole, tak to aspoň trošku rozproudí a roznese to v té močce nebo takhle v tom všem a nasaju to a vyvozím většinu nebo většinu, aspoň něco se vyseje a neusadí se to aspoň na tom na dně, že jo. No a zasraný už to mám pěkně, na to, že jezdím dneska jenom prčic. No, se nedá nic dělat. Holiny jste brá, kvůli tomu nebudu. Mám čekat na měrku, až nám to, až nám ukáže, že tě můžeme frčet, no. Včera bylo hezčí, dneska už jako dneska je nic moc, no. Ale ráno bylo teda pršelo, ale včera bylo hezky teda, včera bylo pěkně. Jak jsme ještě obnovili louku jednu, to jsem vám bohužel natočil. Rozmetání a hnojení, nebo nakládání a hnojení. Dneska, včera, dneska to dohrál. Takže no zase nějaká louka se aspoň trošku obnoví, srovná, protože některé louky to jsou jak tangodrom. To je hrozný. Aspoň něco, no. Na chvilku se jedlo, že na dílně už připravou mašiny. Sazečku tam teď mají, pak tam mou výsečku na kukuřici. A už to pomalu se musí diktovat na jaro, no. Aby to bylo všechno ready. Zase letos asi budeme teda to žito sklízet. Tak jo. Tak už je, že... Přesně, ver. Kdyby se aspoň učil česky, ty vole. Počkej, musím zavřít. Tady zase, šup. Odjistíme. Tak. A hodíme to zpátky. Takhle dovnitř, takže když zapnu to míchání, vlastně takhle, tak on je pak trošku teda teče tou tubkou, protože to není úplně 100% teda těsný. Jo, tam vidíte, jak už to vlastně je ten proud, takže si to vlastně ještě můžu tímhle štelovat, jestli to chci dokola nebo na druhou stranu, jo, že si to došteluji, jak potřebuju. A to vždycky nějak tak prohazu, aby se tak nějak všemožně rosto. Takže na všechny směry, každou fůru to vždycky hodím na jiné, jo, na jiný směr. A je to vyřešený. Tak. To máme ještě
přepnout na výtlak a můžeme frčet. Tak malej Fendík už nám jezdí v krmáku, už jezdí. Paráda, že super. Takže už tady máme úspěšně dva Fendy. A jedem. Musím se napít. Krávě. Sádka. Kymolina je kam po střechu, ten jiný neprší. Ještě abych se vrátil zpět k těm farlogům z toho lesa, jak jsem říkal, že budou. Tak budou, ale jako jsme teď furt jenom pálili, a mi to přišlo takový, že by vás to asi nemuselo zajímat, protože tam furt chodí, sbíráš větve a pálí, že jo. Nebo mi napište do komentářů, jestli by vás to zajímalo i tohle, jak vypadá vlastně to pálení. A jak to vlastně celý probíhá. Budu rád, když se zapojíte konverzace stejně jako v roce 2019. Tak pojď. A už to zase začíná bahnit. To bylo hezky čistý, když bylo umrzlo. Žádný bahnek jde netahalo. Yeah. Drtit slámu pro té látka. Pro té látky trošku drtějí, jinak to vezmu frézou, no. Se hodí balík přes rozdružovadlo a pak se nafrézuje do krmení. Tuhle cestu už podle mě musíte znát úplně nazpaměť. Jo, včera jsem volal s kámošem a koukali jsme jen tak po Google mapách. Tam vlastně si můžeš podívat, jak to vypadalo v roce 2005 třeba a 2019. Jsme na to koukali a kámoš, je hele, tuhle cestu znám z Fadlogu, říkal, no vidíš to. Ale jo, je tam rozdíl, je tam aspoň vidět nějaký posun v 2005 a 2019. Je tam něco vidět, nějaký posun kupředu. Celkem jsem byl překvapený, když mi nějaký, nebo říkám jméno, ani ho už se nepamatuju, a nějaký člověk mi psal pod video, jakož to byl sestřih z Nesvat, služby Michala Horáka, tak mi tam psal, kdy bude normální video. Tak nevím, co si pod tím pojmem představit jako normální video, ale já jsem myslel očividně Fadlog, že vím, že dost lidí mě začalo sledovat hlavně skrz ty Fadlogy, no. A já to budu točit dál, prostě mě to baví, občas na točení náladu nemá, jak se na to radši prdne, ale dneska jsem tu náladu měl, že kam natočím to. Ještě mě napadá taková myšlenka, co se týče normálních videí, nebo co bych točil, jakože třeba dronem a takhle. Tak kdybyste měl třeba nějaký tip, kde by byl třeba nějaký podnik, kde jsou třeba fakt vyloženě zetory, nebo ta starší technika. Jo, kde v tom třeba ještě frčej. Tak mi třeba napište na Facebook, na stránku. Poněvadž bych chtěl nějaký takový video udělat, protože tyhle starý traktory, každý se teď předhání, kdo bude mít nový model John Deere, nový model Magnum a Pumy a Klasa a podobných těch nových traktorů. Ale už se pomalu podle mě vytrací tyhle ty starý klasiky, no, nebo klasiky, ty starý stroje, co tady jezdí ještě dřív. Pár lidí to točí, co si pamatuju, jak Stojan jako ty,
netočí dost, tyhle furt. Pavel Kubeš, myslím, že to jde se natáčí. Jo, ty jsou asi co sleduju z těhletě. A právě mě napadlo, že by právě mohly být třeba jenom se zvukem strojů, kdyby tyhle ty prostě tyhle ty mašiny, nebo ne starý Zetory, ale prostě i starý Holandy, Kejse. Prostě to ještě nějak třeba zdokumentoval, abych měl i já pomalátku, abych pak třeba měl něco. A jestli by se vám to líbilo, tak mi třeba dejte nějaký tipy a určitě se někam zastavím, protože to teďka jsem furt hnal jenom nový mašiny, tak by bylo pěkný se třeba podívat na tyhle starší mašiny. Jo, nebo jestli to máte třeba nějaký skloubený starý case, starý mašiny, nebo může to být i nový, ale není problém, to je jako nebo Toron, to hrozně bych chtěl točit Torona a V3S-ku u sebe, nebo Liasku prostě, jo. Tyhle starý mašiny v relativně ještě dobrým stavu, ne nějakou sportceninu, no. Tak ještě podíváme, jestli má Viva Volley, kdyby náhodou neměla. Trošku ještě dole, jak. Všimáme se to pšenici. Vždycky v zimě leju a pak tady je tráva jak bejk. Je nahnojený jak. Se hraje. Disco, disco. Vše nejlepší, hlavně to zdraví, to máme jenom jedno. Je hodně jak pracovních, tak i mnoho úspěchů v soukromé životě. A ať se vám hlavně daří. Tak co už. Zavřem. Podařilo se mi sehnat koberec přesně podle rozměru. Na tohle prcka. Ale ten sem dám teda asi až v létě nebo na jaře, jestli s tím budu jezdit. Takhle sem dám až asi na jaře, protože se do toho může kdokoliv vlítnout a akorát bych pak byl nasranej. Že mám úplně zašlapaný koberec, tak. Vysílačka už je sem objednaná, takže tady už taky bude vysílačka, takže bude paráda. Aspoň se bude mít tak dorozumět. Nějaký blbosti na tohle ještě budou se dělat. Ale všechno v klidu, že na tom moc tady času není. On si jen říká, že v zimě jsme doma, ale my nejsme moc doma u nás tady. Jako na to, jak jsme malé družstvo, tak moc doma nejsme, no. Už to vezmu takhle, nebo kdyby jsme byli v zimě doma. Se furt něco děje, no. Což je úplně jako, což je dobrý. Tak je to asi tím, jestli ty mašiny prostě přes zimu dáváme dokupy, anebo se něco opravuje, buduje. Au. Což třeba v některých podnikách asi ne úplně někdy funguje, no. Tak jo, tak já doufám, že se vám první Farno v roce 2020 líbil. Jestli se ti video líbilo, nezapomeň dát like, komentuj, pokud tě něco zajímá, určitě něco napiš. Sdílej Farno a hlavně odebírej. Pokud budeš ti vidět další tvorbu, jak Farnlogu, tak videí třeba z pohledu jiných řidičů, co natočím mašin. A
taky učí normálních sestřihů, co dělám. A já se s tebou loučím a u dalšího Farlogu čau.